pátek 28. září se příbuzní, přátelé i obdivovatelé Jiřího Rašky sešli v rožnovském skanzenu, aby se s ním naposledy rozloučili. Krátce po jeho smrti navrhli členové klubu olympioniků, aby se místem posledního odpočinku slavného sportovce stal právě Valašský Slavín. Jsme rádi, že když otec byl osobnost, jaká byla, takže může tady vlastně mezi těma osobnostma jakoby taky spočívat. Náhrobek z hořického Pískovce autora Miroslava Rybičky bude návštěvníkům skanzenu připomínat Raškovo slavné vítězství na olympiádě v Grenoble. Jako muzeum se o to místo posledního odpočinutí i o památku pana Jiřího Rašky budeme dobře starat a že se o ní budeme starat s pokorou a s úctou. Přestože je Jiří Raška spojován hlavně s rodným Frenštátem, část sportovní kariéry prožil i v Rožnově pod Radhoštěm. Valašský Slavín je místem posledního odpočinku významných spisovatelů, umělců, etnografů i sportovců. Po diskaři Ludvíku Daňkovi a běžci Emilu Zátopkovi je Jiří Raška třetím olympionikem, který zde byl pochován. Vyšší odborná škola, Střední průmyslová škola a Střední odborná škola řemesel a služeb ve Strakonicích provádí odborný výcvik žáků ve svém areálu v Tovární ulici. Na rekonstrukci tohoto střediska a do vybavení nechala škola zpracovat projekt, ve kterém předložila komplexní řešení současného stavu budovy, hygienických a bezpečnostních předpisů, ale i řešení z hlediska komfortu výuky, její kvality, a to zejména v rámci strojírenských oborů. Termín předložení žádostí byl v polovině června letošního roku a vedení školy nyní obdrželo netrpělivě očekávanou odpověď. Uspěli jsme se žádostí do regionálního operačního programu Jihozápad a výsledkem naší snahy je 25 milionů korun na přestavbu a rekonstrukci dílen v Tovární ulici, včetně zakoupení 4 CNC strojů. Tímto krokem, který se bude realizovat příštím kalendářní roce, určitě vytvoříme podmínky, které mladé uchazeče o naše obory zaujmou. Zřizovatelem školy je krajský úřad, který se na rozsáhlé modernizaci bude podílet úhradou ve výši přibližně 15% nákladů a zbylých 85% pak činí evropská dotace. V rámci stavebních úprav dojde ke komplexní modernizaci exteriéru, výměně střechy, podlahy i oken. Pro potřeby výuky budou zakoupeny moderní soustruhy a frézy v podobě číslicově řízených přístrojů. Žáci by se nových učňovských dílen měli dočkat do konce příštího roku. V prostorách děčínského zimního stadionu má své sídlo hokejový klub HC Děčín. Tato stavba je letitá, nevyhovovala potřebám, a tak se členové klubu snaží prostory postupně rekonstruovat. V roce 2011 se jim podařilo uspět u Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy s projektem na rekonstrukci kabin a jejich sociálního zázemí. Polovina kabin, které má objekt k dispozici, byla za přispění města loni opravena. Nyní HC Děčín přichází s návrhem na provedení druhé etapy, tedy kabin umístěných na protilehlé straně stadionu. Vlastní rekonstrukce bude stát přibližně 12 milionů. Město je připraveno přispět 3 miliony 800 tisíci korunami. Šatny mají nevyhovující velikost, jsou ve špatném stavu a je tu vlhkost. V druhé části šatén zimního stadionu chybí vzduchotechnika a je v velice špatném stavu kanalizace, proto se v šatnách a sociálních zařízení tvoří plísně. V těchto prostorách má šatnu i krasobruslařský oddíl a děti se převlékají v nevhodných podmínkách. Obnova šaten počítá i s rozšířením. Zvýšila by se tím i jejich kapacita. Probíhá tady u zimního stadionu výstavba protipovodňové stěny a v příštím roce právě v rámci projektové dokumentace počítáme, že dojde k posunu rozšíření kapacity šaten směrem k poučnici až k protipovodňové stěně. V rámci projektu rekonstrukce by měla přibýt i rozcvičovna v prostorách nynějšího vestibulu. Ta sportovcům dosud chyběla. Za stadionem se pak bude řešit i zázemí pro strojníky a vlastní strojovna. I přes současnou tíživou finanční situaci se vedení města rozhodlo projekt podpořit, i vzhledem k tomu, že v prostorách zimního stadionu nachází vyžití množství mládeže. Ostravské divadlo Loutek jsme navštívili předposlední den konání 7. ročníku festivalu nazvaného Divadelní pouť bez bariér. Ještě než ale rozehráli herci na alternativní scéně podvečerní představení, předávali se dvěma vybraným subjektům finanční dary. Peníze od sponzora poputují do Porubské školy pro sluchově postižené děti a do Ostravského krizového centra. V obou místech už mají jasno v tom, na co je použijí.
máme to promyšlené, už to realizujeme. Je to dětské hřiště pro naši mateřskou školu, to znamená tak, aby se tam děti mohly hrát na zahradě, na prohlídkách, měli kryté pískoviště, takže tyto peníze budou účelně využity. Moc bych chtěla poděkovat dárci, který věnuje 20 000 korun krizovému centru Ostrava, což je zařízení, do kterého dochází lidé, kteří jsou v krizích v různých životních situacích. A pak už přišlo na řadu samotné představení. Studenti ateliéru výchovné dramatiky pro neslyšící si připravili jevištní zpracování jedné z balad Karla Jaromíra Erbena. To představení režírovala režisérka Zoja Mikotová a to představení je zajímavé tím, že v něm účinkují jak herci neslyšící, tak herci slyšící, takže to představení je překládané do znakové řeči a je to teda Zlatý kolovrat od Karla Jaromíra Erbena, čili vlastně slyšící uslyší verše a neslyšící si můžou vlastně ty verše poslechnout ve znakové řeči. Poslechnout je vlastně paradoxní říkat, ale uvidí ve znakové řeči. V tom představení jsou také loutky, stínové divadlo. Je to vlastně hodně bohaté představení, dalo by se říct možná jakoby v divadelním žargonu alternativní. Objekt Muzea lidových pálenic ve Vlčnově se stal dějištěm oblíbeného koštu v Dolečku. Akce je natolik populární, že už hodinu po začátku měli organizátoři obavy, jestli davy příchozích budou mít ještě vůbec co ochutnávat. Dobrotu od nejrůznějších výrobců tradiční speciality si totiž nechal ujít opravdu jen málo kdo. Organizátoři přitom právě do letošního roku přichystali návštěvníkům jednu podstatnou změnu. Letos vlastně nebudou soutěžit ty výrobci v Dolečku, ale budou vlastně soutěžit diváci, návštěvníci, ti, kteří přišli ochutnat a budou vlastně typovat, hádat, kdo asi který Doleček mohl vyrobit. Třeba podle vlastních zkušeností, nebo jenom tak odhadnout. Komu se podařilo trefit nejvíce správných odpovědí a byl zároveň vylosován, získal velmi stylovou cenu, tedy krabici plnou vynikajících Dolečků. Počet vzorků přitom organizátoři omezili na 10, aby bylo možné všechno včas vyhodnotit a aby to ochutnávači neměli až tak složité. Jsou tady vzorky nejenom vlčnovské, ale i z okolí, z bližšího i vzdálenějšího, třeba z Veselí nad Moravou, z Luhačovic, ze Suchova, z Častkova, takže opravdu si myslím, že si návštěvníci můžou porovnat, jak ty Dolečky v které dědině se pečou a jak se komu podařily. Odpoledne v muzeu ale nebylo jen o potravě, která mířila přímo do žaludku. K dispozici byla samozřejmě i strava duševní, kterou obstarala expozice pálenic nebo vaření trnek po staru. K dobré atmosféře na dvorku pak přispívali také zpěváci a zpěvačky z Vlčnova i blízkého okolí s doprovodem místní cymbálovky Durancia. Pro ty, kteří koš nestihli, je přichystán jiný program, už sice ne tak chutný, ale rozhodně zajímavý. Nejbližší záležitost je koncert takového docela zajímavého autorského pěveckého sboru dětského Včelíček ze Strážnice a to je koncert pro školy, ale pro širokou veřejnost. Těšíme se tady potom taky 27. října na Spiritual Quintet. Po úspěchu Ochotnického divadla Blik z Ostrovské Nové Vsi se chystá ještě další představení na říjen. Své 40. narozeniny oslaví také soubor Vlčnovjan a už teď je nachystán program s vánoční tématikou. Chebské muzeum připravilo na letošní podzim tematickou výstavu z vlastních sbírek o historii loutkového divadla v Čechách, především západních. Vernisáž zahájil ředitel muzea Roman Procházka. Já bych vás rád uvítal na dnešní vernisáže naší nové výstavy Loutky depozitáře. Hned na začátek jsme pro vás připravili takové menší představení. Tím byla loutková hra Baba Jaga Tomáše běhala z divadla Toy Machine. Vtipné půlhodinové vystoupení bylo volně inspirováno známým příběhem o Jeníčkovi a Mařence. Aha, fu, aha, a smyčka vpravo dá do kás. Aha,
ve výstavních prostorách poté probíhala další část programu. Pro výstavu byly uvolněny i chebské loutky, které má v zápůjčce Plzeňské muzeum. Loutková tradice má tady hluboké kořeny na Chebsku. Hrálo se tady Sokolské divadlo, potom vznikla vlastně po válce stála loutková scéna, která se přejmenovala na městskou loutkovou scénu. Právě na výstavě jsou k vidění loutky, kterými se hrálo v 50. a 60. letech právě té stále loutkové scéně. Návštěvníci mohli slyšet autentickou nahrávku původního hlasu postavy Hurvínka. Tvůrci výstavy tak chtěli připomenout neprávem opomíjeného Gustava Noska, stvořitele Hurvínka, který v Chebu působil a loutky pro scénu také vyráběl. Na výstavě se z nejstarších loutek z 19. století zachovaly jen 3 exempláře, které jsou umístěny v jedné z vitrín. Potom pár loutek z pozůstalosti pana Noska, to jsou ta 50. léta, jak jsem říkala, 60. léta tvoří loutky pana Jaroslava Krále. No a nejnovější loutky jsou z 80. let minulého století, od tehdy současných mladých vlastně loutkářů. Dnes už jsou taky v letech, ale tehdy byli mladí, protože v roce 85 tady byla velmi krásná výstava 4 loutkářů. Jedna z nich byla dcerou pana Jaroslava Krále. K vidění je ukázka rodinného divadla z 20. let, které tehdy zažívalo zlaté časy. Každá rodina musela mít divadlo a hrálo se. A vlastně dneska ty loutky mají docela vysokou uměleckou hodnotu, protože je tvořili umělci té době vlastně dosti považovaní. Ty první loutky vlastně vznikly v roce 1913 podle návrhu Mikuláše Alše samotného, říkalo se jim Alšovky. A my jsme to tam takhle naaranžovali jako pohled do domácnosti české ve 20. letech. Výstava, kterou by si neměli nechat ujít malí i velcí, bude v Chebském muzeu k vidění do 5. listopadu. 4 závody na Slovensku a 3 na české straně přinesla Československá liga střelců. Závodníci se tak neomezovali pouze na start ve své vlasti, ale vydali se často i za hranice. Do finále postupovali vítězové jednotlivých kol a závodníci s největším počtem bodů. Dneska jsme se tu sešli vlastně společně s těmi 12 vítězí a postupujícími do finále. Střílí dneska 100 terčů. Co se týče účasti na těch jednotlivých závodech, tak ta účast byla velmi slušná na podmínky těch okresních organizací, řekl bych až nadstandardně slušná. Na závody se přijel podívat i olympionik Jan Sichra. V Londýně skončil ve skýtu na 6. místě a v Hodoníně by byl jistě favoritem. Do finále se zapojit nemohl, přesto cesty do Hodonína nelitoval. Já jsem byl pozvaný od svého reprezentačního kolegy Jakuba Tomečka, abych se přišel podívat, kde vlastně on tráví dost času, kde se připravuje, kde trénuje. Takže jsem to vzal jako takovou společenskou událost pro mě, že jsem se chtěl podívat a navštívit svoje kamarády, svoje známé a podívat se, jak jim to půjde, jak se jim bude dařit a jak celá liga dopadne. Kromě nejlepších střelců celého seriálu Československé ligy bylo mezi návštěvníky vidět i takzvané hledače talentů. Hodonín je totiž známý tím, že v klubu sice nemá vysokou základnu, nicméně téměř polovina ze závodníků se dokáže nominovat do reprezentace. Hodonínsko nebo konkrétně tady tato střelnice slouží jako taková farma, když to nazvu hokejovou hantýrkou. Farma našeho klubu, protože my velice těsně spolupracujeme, protože víme, že pan Tomiček, tady předseda zdejšího klubu z mládeže, velice, velice aktivně pracuje a věnuje se jim a od něj přechází k nám teda velice dobře připravení ti jedinci pro připravení pro reprezentaci, ať jsou to mistrovství Evropy, mistrovství světa, olympijské hry. I nyní se může Hodonín pochlubit výtečnou bilancí svých střelců. 21-letý Jakub Tomeček si v Londýně připsal svou olympijskou premiéru 19. místem ve skýtu. 16-letá Jitka Pešková už vystřílela evropský bronz a dosáhla i českého juniorského rekordu.